První video na obesílání asi 2000 dodavatelů nabízející služby, myslím z katalogu a poptávky, tak jak to funguje, čím začít? No tak nejdřív si představíme tu naší poptávku, ona je docela dlouhá. Když si to přečteme společně, tak v podstatě poptáváme služby, že se nám stala taková věc, že jedna paní nám slíbila podat inzerát na S. A i dnes a nějak to nesplnila, takže se na ně obracíme, jestli by nám s tím podáním inzerátu mohli pomoct. Popis, abychom se představili, takže děláme areály za 400 milionů, který pak prodáme za 500 milionů a vyděláme 100 milionů korun. Když těch areálů uděláme víc, tak budeme mít víc peněz. A ty jednotlivé apartmány, že se nabídnou investorů skladem 30% jejich ceny. A co je důležité, že ještě pak každý ten apartmán produkce, že by provozoval naši objednávkovou kancelář a za získané objednávky, že by samozřejmě ten apartmán další peníze. No a pak tady máme samozřejmě uvedený další a další, řekněme, jak to mám říct, poptávky nebo další informace. Jo. Specifikace, máme tři skupiny investorů, máme databázi 306 investičních zprostředkovatelů a samozřejmě s paní lékařkou z Prahy, ze známého lékaře a s mým příbuzným z oblastní nemocnice plánujeme ten areál za 500 milionů korun koupit a ještě jej provozovat, zaměstnávat tam lékaře a přes naši založenou akciovou společnost a ještě k tomu jej postupně splácet z výdělků z prodeje cenných papírů natištěných. Ty papíry bychom prodávali EU. Jinak s právníkem, advokátem z Berouna se sešla paní Marie Frantová na projednání postupu na těch vydávání dluhopisů. Dále máme projekt předělávání starších rodinných domů na malometrážní byty. Pak ty opravené byty se zase prodají přes nové družstvo a ze zisku vám nabízíme možný podíl pro vás. A dále máme projekt slaměné domy. Ty slaměné domy, k tomu jsem navrhnul, že by uprostřed byla sláma, jinak by to bylo třívrstvé zdivo. Dokonce jsou k tomu i nějaké obrázky, můžeme se na ně podívat. Jsou to fotografie na slaměné domy. Tady je vidíme. Můžeme si je jednoduše projít, jak to vypadá, abychom měli taky nějaký hezký obrazový záznam, abychom neměli jenom samotné texty. Takže když se vrátíme zpátky k tomu textu, dále máme projekt rekvalifikace, kdy jsem napsal rekvalifikační kurzy na 3 měsíce a za jednoho člověka je až 55 tisíc korun. To ten kurz, samozřejmě máme 79 pracovních úřadů po ČR, takže je to taky co řešit a kolik lidí vzdělávat. Na každém okrese teda hledáme partnery pro spolupráci, ať jsou to právníci, advokáti, realitní kanceláře, realitní makléře, finanční poradce nebo i normálně firmy na klientský servis. Když jsme to nazývali kancelářská franšíza. Jinak ještě pro ty klienty vyvíjíme si vlastní aplikaci na příjmy peněz do českých rodin a chceme ji pak naprogramovat do Google Play ke stažení všem a že bychom probrali seznámení se s touto aplikací. No a ještě s paní lékařkou, ze známý lékař, jo, že bychom teda řešili ten jeden areál, bychom postavili na Maltě s investorama za 400 milionů, zase prodali akciové společnosti a provozovali by se pro rakouské, německé, švýcarské a italské důchodce. Léčebné 30-denní pobyty na Maltě na sluníčku a klientům by ty ozdravné pobyty na mořském vzduchu zase proplácely jejich zdravotní pojišťovny. Takže jde o to, abyste si udělali o nás zběžnou představu. Pokud jste teda činí v nějakých službách, tak že byste
mohli mít zájem, máte zájem, a zde vám ukazujeme ty otázky, ty objednávkové kanceláře. Takže se na ně ještě jdeme podívat. První, crowdfunding na cenu inzerátu. Druhá, motivování zákazníků, že bychom jim nabízeli tu aplikaci, která by se pak dobila. Zprostředkování konkrétního staršího domu na prodej a udělat z něj byty. Nabídka apartmánů levněji ze zisku developera, protože je tam ten zisk. 5. 60 našich produktů, viz produkty. 6. Prodej nemovitostních dluhopisů až na 25% úrok přes platformu dluhopisy.cz. 7. Nabídka finanční profity za pomocí realitní inzerce a 8. Rekvalifikovat našimi rekvalifikačními kurzy a mít za to peníze. 9. Máme nabídku číslo 3 na 12 000 korun tržeb ročně, to bychom nabízeli asi 1000 stavebním firmám a k tomu vždycky, že bychom jim sehnali 20 klientů, aby měli klienty a mohli měli úvěr na stavební zakázku. Bod 10 je zajišťování dalších zákazníků direct marketingem. 11. Přivádění dalších zákazníků přes kontextovou reklamu a oslovováním call centrem předběžných klientů, který máme 2300. Zajišťování vyřizování dotací na byty od státu a nabídka na společnou výstavbu areálu za 400 milionů a prodej za 500 milionů a samozřejmě, že z toho by mohla být až čtvrtina podílu z toho zisku. Takže řekněme, kdyby půlka šla investorům, tak si to řekněme na rovinu. To je tak 50 milionů a čtvrtina je nějakých 12 milionů, takže tam si myslím, že to zní zajímavě. Pořádání zájezdu na fotbalové zápasy v cizině AC Milan, telemarketingem, zajišťování klientů. A samozřejmě ještě nás napadlo, že by se cestou dělalo malé školení a varianta je, že by se pořádali zájezdy do Itálie, do Benátek, cestě vlakem, něco jako Orient Express nebo podobně, to by se nějaký vlak našel. Další bod, objednávkový kanceláře, zakoupení si podílu na hotelu v Praze 1. Jo, máme harmonogram postupových kroků, můžeme ukázat. Ten by se pak pronajímal, ať celý apartmán nebo podíl. A další bod, 16. je projednání v úschově komerční bance na peníze. Jsou tam ty nemovitostní dluhopisy. Pak sestavení podmínek pro vydání emise nemovitostních dluhopisů do 20 milionů, to může každá 25 milionů, to může každá rodina v České republice si to vydat bez souhlasu ČNB, na to je zákon, a sestavení developerského rozpočtu pro firmy, harmonogram a základních nákladů. Máte zájem? No a tohle celé, samozřejmě pracuje se s tím tak, že se dostanete ten Excel s těma odkazama na ty firmy a vy si kliknete. Tím, jak si kliknete, tak vám normálně naskočí karta. Tady se normálně vyplňuje. Tady máme kontaktní údaje zrovna, jo? A je tady kontaktní formulář, do kterého se píše. Znamená, když se podíváme, bych to chtěl ještě někde napsat, příklad, jestli to tam najdeme, ten kontaktní formulář. Teď ho to zrovna mi tady nenaskakuje, ale normálně tady kontaktní formulář a do toho se napíše a odešle se poptávka, tak uvidíme, jo? Takže můžu si samozřejmě zkusit dalších x firem, jo, jak to bude fungovat, ale říkám, má naskočit takhle, mě to aspoň naskakovalo kontaktní formulář. Tady vidíte kontaktní formulář a jak se tady píše. Teď si to můžeme krásně ukázat, ještě máme na videu čas. Takže my si vezmeme normálně tu notebooku, tu poptávku nebo ten text. Tady vezmem do myši, poptávám služby, cvak, kopírovat. A samozřejmě tady máme to, tady dám vložit. Výborně, tak jsem to vložil, jo. Tady zapíšu nějaký ten e-mail, který máme a tady můžeme napsat, já nevím, jo, poptávka areál domovy pro seniory nebo podobně a dáme odeslat. A tím, že to takhle máme nastavený,
Tak to dáme odeslat. A ten systém nám tady ukáže, viděli jste to, bliklo to. Zde bylo odesláno. No, takže to bylo odesláno a tady si můžeme poznačit, já nevím, dneska je 22.8. odesláno. Takže takhle nějak si myslím, že se s tím pracuje. Takže my víme, co nabízíme. Tady vidíme, že jak jsme měli tu dlouhou poptávku, ta je samozřejmě výživná, no ale pořád si myslím, že to vypadá zajímavě. Souhlasíte se mnou, že to je hodně informací? Ano!